Já jsem se zbudil a jsem nasranej akorát, jo. Mě nezajímá, že se tady prodává, myslíte, že jsou taky smažky, že se tady prodává, nevím, co je. Ne, já tady určitě nic neprodávám, no. To je pro její syn. To je blbost. Co to bylo za týpka? By ho chtěl vidět normálně. Nevím. Kolik mu tak bylo? Zajímavé hned o smažkách, vole, dement. Čau, Záro. Vezete paní Merglový jídlo, že jo? A když si půjde dolů a nebude posraná strachy, prosím. Řekni, že jí to předá. Ona nemá peníze, ale podívejte se, kolik si objednala jídla, ne? Ty čo, screenshot. Tady žebrá po lidech peníze, že se nestydí dobytek. Ukaž to jídlo? Ono mám neotevři, protože tady na ní čekám já. Ne, protože je posraná strachy, protože tady na ní čekám já. Paní, takže ani nic, jo. Já nevím, jestli... Píše, že žebrala Bára, co to tady měla ty zasračky, ona to ani nechtěla, oni se tady složili, aby měla co jíst. Tady měla ty zasračky. Nebudeš se mnou, Lenko, mluvit, jo? Nebudeš. Tak máš příště slova, co říkáš na tom streamu, Lenko. Já naopak jako jediná jsem ti chtěla pomoct a za to od tebe sklízím, že jsem smažka. A když mi tamhle pomlouvat s Jankem, špatně skončíš, ti říkám, špatně skončíš. Tak, Baru, v klidu, řekla si to dobře a jsem na to. Neboj se, zítra si volám na úřady, vole. Jo, a nemáš problémy. Vůbezku, co se děje? Prosím? Kdo to po mně hodil? A jdu taky nahoru. Děkuju. Tak hustý. Báro, nedělej, nechoď tam. Tady 500 lidí, vole. Šestý patro, ne? Jo. Ty pičo. A zase jsou tady já, to je prdeli. Báro, vykašli se na to, běž dolů. Budeš mít akorát zbytečně problémy, vykašli se na to, ti říkám. Jdi, nepíšte, jak jde, lepší fakt, jako když půjdeš dolů a vysereš se na to asi, vole. Tak, Báro, vykašli se na to, běž dolů, ona na tebe zavolá policajti, že ji ohrožuješ, budeš mít problémy zbytečně. Víš moc dobře, vole. Protože ona je prostě mršina. A vy lidi, aspoň vidíte, jaká to je mrtka. Nic si neposílejte, ona z vás stejně jenom tahá peníze. No. To je jedna věc, hlavně Baru, poslouchej, my máš taky nějaký problémy a vole skrz takový hovno se. Kdybyste si to řekli v klidu... Kvůli takovýhle mršině se nedostaneš do nějakých ztraček. Ale nebudeš ho tam mlátit, to je pičovina, jako podle mě nejde to jako. Pičo, já mám takový nervy. Na to dej si cigárko, ale řekla si to, co jsi chtěla, to si tady řekla, ale mlátit, vole... Běž pryč, nebo ona určitě nekončí. Tímhle tím se ve mně probudil zmrt a já si na ten finančák zavolám a udělám jí problém, že jí to zruší. Počkejte. Mami, tady nepíš tedy... Ne, ona Jirko byla tam, my jsme tam byli taky, já vím, kde ona bydlí. Byla tam. Ty pičo, vole, ona nemá na nájem a tady z lidí dostane peníze, pičo, vole, a ona si za to kopí žrádlo. No tak to mě pojeb, ty vole. No, aspoň vidíte lidi. Baro, ona ti za to nestojí. Ne, nestojí ti za to, aby si měla kvůli ní nějaký problémy. Vyser se na ní a je to. Co mi dělají ruce úplně nervama, hej? Ale Baru, poslouchej mě, teďka byl můj chvilku, já šla si tam, udělala si to gesto, že si to nenechala srát na hlavu, řekla si to aspoň tak a příště víš, že si to nemá. Ale to je jedno, že to objednávala moderátorka, ty vole, kdy otevřete oči, ta ženská z vás tahá prachy jenom pro svoji potřebu. Vidíš to? A já jsem ti to psala na tom streamu, vykašli se na ní, nic si s ní nedělej, ona stejně tahá jenom peníze z lidí. Nepsala jsem to na streamu, když jsi s ní vysílala. Mě jenom tak budou zbytečně
nasrala jedna jediná věc, kvůli který já jsem sem šla, že mě pomlouvala za mýma zádama. Kdyby byla taková frérka a řekla mi to, když se mnou dělala ten duel, tak já jsem ani Ale to víš, jaká je. Já nesnáším, když mě někdo pomlouvá za mýma zádama a přitom celou dobu si mě ten člověk dívá do očí. Báro, víš, jaká ona je, my jsme tam byli, přivezli jsme jí pro kluka věci a pak řekla, co o Honzovi, že to je černý zmrt. Ty vole, tam měla ráda, vole, že zalezla do toho výtahu, vole. Bych jí normálně zabila na místě. Zabila. Zasledování udělají lidi všechno. To je co. Na nějakou kauci. Tak byla už žebra od včerejška. Lidi lajkujte to, lebo to vypnu. Zablokujou mi účet. Od sociálky kauci, která je taková, že tu nevracíš sociálce, ale ta se ti prostě musí dávat na každý Tak den. jako ať mi jde tady přelíznout píču, ať si mě odblokuje, ten dostane ještě bídu za mý rodinu, že si vzal. Vy asi nevíte, jak to chodí, když ona dostane kauci od sociálky. Ta kauce je jednorázová. Za druhý, ona už žádný peníze nedostane a to je její problém, jestli ona správně ta kauci má mít u sebe a když jde do jiného bytu, taky má Já ani píču, vole, nevím, kde jsem. Já nevím, kde jsem, hele, jsem tady kousek od Lenkinýho On baráku. za ní pomáhat nebude, Sharon. Ahoj. Kde jsem, ale jdu v asi nemocnice, já jsem nasraná, že ani nevnímám, kudy jdu. No v piči. Když potřebuje prachy. To je hrozný. Odvezu to do Motola, než abych to dala jít mršně. A víc, mě tady soudíte, že to je pravda. Já jsem tady ty vole na tom ztračila. Já jsem tady na tom ztračila. Žádnou pomoc nechci, aby mě tady za to šla. Myslím si, že to je bodličej, ale já jsem dala C. To minulé, co jí tady lidi pomohli, tak to bylo z jejich vlastní vůle, protože ona sama to nechtěla z toho důvodu, že ví, tady budou lidi hejtovat. Jenže Honza šel a vybrali si peníze, který ona použila na jídlo. A tak to je její věc. Vybralo se to a tím to končí, ona nežebrá. Vybralo se necelých 1078 korun. Byla jsem domluvená, že ještě frérka šla, pak se zapala na streamu a ukazovala na streamu, co se za to koupila. Takže ano, protože jsme takhle byli dohodnutí. K té vaší leničce, tam jim můžete nadávat do aleluja, nedej bože, až se pak něco udělá, tak jim můžete zavolat tu záchranku vy. No a už přestan to volat Honzovi do prdele. Já jsem u Alberta na špíku. Vy tady jenom hejtit nic jinýho. Hele, já jsem tak nasraná, že ani prostě nevím. My jsme žebráci, my nežebráme, my to nepotřebujeme. Budou závidět lidi. Jídlo jí budou závidět. My jsme žebráci, podívejte se, já jsem byla 5krát na ulici. Nepřispěje, Vilmo, nepřispěje. Za tohle, co ona dělá, nepřispěje. Podívejte se, vybrala si nějaký peníze, že radši šla, nakoupila si žrádlo. Ale já vám něco řeknu. Teď budu mluvit krátko, jo? Já jsem byla 5krát na ulici. Bydlela jsem 2,5 měsíce ve stanu. Podívejte, kde jsem teď. Starám se o sebe sama. Platím si, vole, nájem, elektriku, plyn, vodu, všechno si platím ze svýho. Zvedla jsem kurva tu prdel a začala jsem se sebou něco dělat. To je dobře, ale ona se na to nezmůže, protože ona se tady spolíhá na lidi, že jí tady vždycky pomůžou, že ono jí leze. A vy mě tady budete hájit za to, že pro mě tady. A víte, co já udělám? Víte, co já udělám? Až mi přijdou peníze, ty peníze pošlu zpátky. Takový charakter já budu mít. Mudr, slyšíš mě? No, slyším. A poslouchej tu srandu. Ona mluví o Lence, ale ona nedávno taky žebrala peníze a taky si vyžebrala na TikToku. Udělali na ní sbírku. Tak co ona tady řeší pičoviny od druhých? Chápeš to? Já nevím, já jsem Lence nabízel pomoc už odpoledne. Já jsem říkal, jestli budeš jí pomoct, ať mi napíše. Zatím mi nepsala, takže nevím. Jasně, no ale jde o to, že ona jí špiní, teda přes klukou jí chtěla pomoct, že jí vezme k sobě bydlet a podívej se, jak to dopadlo. Já jsem přešel před chvíli, já jsem vůbec nevěděl, o co jde. Takže. A sama tady vybrala peníze, brečela na TikToku, že potřebuje zaplatit nájem, že potřebuje na jídlo, že nemá nic, ukazovala i ledničku, úplně chudinku se dělala, jo, a vyžebrala a taky peníze a ona jde mluvit o Lence.
No, ale Lenka dělá chybu, že dá všem adresu, já nevím, proč to Já ventiluje. jsem mi to říkal, proč dával, ona dával nejenom adresu, i číslo dveří, všechno. No. To je hrozný. Jako já beru, že někdo pomůže, ať jí koupí nákup, ať jí koupí, já nevím, cokoliv. Ale ať mu tu adresu dá přesně tomu kurýrovi, až tam bude. A vidíš. A takovýhle věci. Na ten úkor já jsem šla tam, na ten úkor. Tak a čuměj, Janko, ty buzerante jeden, vole, koukej si mě odblokovat, ti říkám. Koukají na váš stream a pomlouvají. Kde seš? Já nevím, počkej, já se zkusím nějak dopravit k centrálu. Teď jsem vedle centrálu. No, tak tam počkej, já tam za chvíli dojdu, teď jsem o nějaký slunce. Běžte na to, chci to, běžte domů, ty vole. Ale teď já nejdu za Lenkou, já už jsem tam byla. Ona mě asi sveze domů, víš? Já jsem pěšky. A kde jsi? U centrálu.